Tak. Prawie je. 20 stopni. Ne, to počkej, můžu? No, nevím, to přijde tak asi. Počkej, stojí, počkej. Není 20 stupňů. Je, tady to máš. Aha, no fakt jo, 20! Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je to Ice Bucket Challenge, který mě dominoval Lukáš Gufík, takže tě nesnáším. Točíme to ve 20 stupních, je mi kosa jako kráva. Točíme to u nás na dvoře, ve 13. patře mnohem větší zima než dole. Dole. Nebo je to možná tím, že jsem krátkým. A každopádně, takže nominuju Vojtu Luškaše a Martina Matějčka a Patrika. Tak jo, vole. Počkej, jaká? Dej mi toho si. Ale jako, nebo mě, jo? Nebo mě. Teď. Mám krásný ručníček ještě z mládí. Víš, co jsem našel? Tak já dávám 10 dolarů. Takže co uvidíme u dalších challengeů? Naši třídní učitelku. Já mám krásný jménem. Julie. Julie. Tady ještě tady tohle pána. Z Antibor Sports. Na sportovní channel. Na YouTube channel. Koho ještě? Já to už si seru, to už je všechno. Jo. Dá. Paťo, vodička!